Děkuji všem organizátorům této organizace. A já, jak jsem jich řekla, tak se zaměřuji na, na západní umění v 60. až 80. letech a zaměřuji se na decentralizovanou historii umění. A jsem velmi ráda, že se této konferenci můžu zúčastnit. A jsem ráda, že vám zde mohu představit svůj nový výzkum, a to pouze ve zkratce. Tento výzkum se týká avantgardy. Nemohla jsem najít lepší slovo, ale týká se to umění na periferii. Momentálně se věnuji neoavantgardě v Bratislavě a také avantgardě v Istanbulu a to v tom stejném časovém rozmezí. Je mi velkou ctí, že zde můžu být na této konferenci, že můžu být součástí té databáze, protože se mohu zúčastnit různých akcí a konferencí a doufám, že právě o to své prezentace tady se odpíchnu. Tak pojďme na to. V ekonomii je podnikání definováno několika kritérií. Zahrnuje to určité riziko, které je spojeno s zavedením určitého nápadu. Určitě s tím také souvisí určitý objev, ohodnocení a vyčerpání možností, během kterých vytváříme ty hodnoty. Také je zde velkou charakteristikou inovace. Jak můžeme vidět, tato definice má společnou charakteristiku také s uměleckou aktivitou. A proto jsem se rozhodla, že podnikání využiju jako metaforu vytváření umění. Myslím si, že se jedná o velmi odpovídající přirovnání a budu se věnovat umělcům z Bratislavy, kteří tvořili mezi lety 1960 až 1980. Musíme si uvědomit, že tato umělecká produkce byla velmi ostře sledována státními orgány, jako byla například Český fond vizuálního umění nebo centrální svaz československých umělců nebo uměleckým centrem. Samozřejmě to bylo sledováno z toho socialistického pohledu, hlavní bylo to marxistické hledisko. Často se využívalo v tom oficiálním umění a vliv ideologie. Samozřejmě v tomto regionu bylo mnoho zemí a zde byly i undergroundoví umělci, kteří v Bratislavě se neváhali riskovat a snažili se dostat právě do té jiné dimenze. Snažili se experimentovat s novými uměleckými formami a o tom já dnes budu mluvit. Ty formy byly nejisté a nemateriální a vznikaly na hranici mezi lidskou činností v tom širším slova smyslu a uměleckou aktivitou. Bych to řekla trošičku jinak. Šlo o to, že zde byla určitá kamufláž, která vlastně zpochybňovala jejich umělecký status. Tento status samozřejmě nemohl být uznáván oficiálním systémem, protože byl vnímán jako zvláštní. Jak to, že jak se stane, že tyto aktivity dostanou určitý status uměleckého díla? Právě ve své prezentaci se zaměřuji na to, jak se aktivity stávají uměleckým dílem, jak získávají uměleckou hodnotu. A nejprve se zaměřím na strategie vytváření umění
kde si vypůjčím myšlenky francouzského sociologa a filozofa Michela de Certeau. Potom se budu věnovat různým fázím, během kterých se právě přisuzuje ta umělecká hodnota určitým formám umění. A právě ty různé světy, které se zde prolínají, těm se také budu věnovat. Michel de Certeau se zaměřuje na vytváření umění, to je tedy, jak příjemci umění dělají věci. Když se zaměříme na schémata té akce, které jsou neviditelné, tak Certeau se právě zaměřuje na analýzu toho, jak to vnímá obvyklý člověk, nějaký návštěvník. To jsou mezi ty různé strategie patří například taktika undergroundu, různé rozptýlení a právě další mocenské nástroje, které to ovlivňují. Když se podíváme na ty strategie, můžeme zde vidět určitý dvojí smysl toho, do čeho se undergroundoví umělci zapojovali. Samozřejmě, jak můžete vidět na fotografiích, jako normální lidé se mohli bavit se svými přáteli odpoledne například u jezera, nebo také vytvářet různé večírky, účastnit se různých večírků. To samozřejmě je takový každodenní život nás všech. Ale když se podíváme na ty umělecké aktivity, které také dělali ti umělci, tyto aktivity byly také tak trochu stály mimo umělecký rámec. A těchto akcí se účastnili také přátelé a známí právě umělců. Ta první fotografie byla pořízena, když Lubomír Duček uspořádal setkání přátel všech generací, během kterých si vyměňovali své názory a experimentovali s různými formami. Ale jak už naznačuje název tohoto díla, tak to dělali potají. Ta druhá fotografie byla pořízena, nebo tyto fotografie, teď mluvím o té hlavně napravo, ta byla pořízena během svatby, která byla uspořádána a zorganizována Alexem Mináčikem v Žilině. Samozřejmě to, že uspořádal takovou akci, která byla veřejná a krásně viditelná, zvlášť když se nad radnicí objevila helikoptéra, která vypustila přáníčka pro novomanžele napsaná na malých papírových srdíčkách. Toho si všiml každý. Nicméně, když se na to podíváte, tak musíte vnímat i další aspekty. Samozřejmě vy vidíte svatebčany, ale ta umělecká hodnota zůstává skrytá. Obě dvě ty události nám ukazují, jak se tvoří umění, které stojí na hranici umění a každodenního života. Je zde zapojená hra s tím, co je viditelné a co zůstává očím skryté. Například tady projekt Permanent Antigallery, který byl uspořádán Julisem Kollerem a Petrem Bartošem, kdy v výkladní skříni obchodu s Punčochovým zbožím v Bratislavě vlastně vystavovali svá díla mezi lety 68 a 69. Jednalo se o takovou takový transgresivní způsob toho, jak vlastně
publikovat své dílo. A to v to vlastně se zapojením autora a toho objektu bez toho, aniž by byli přítomní. Když se podíváme na dřívější akce, které proběhly mezi lety 65 až 1966, například, o nich jsme už mluvili, bylo to práce Stana Filka a Alexe Mlynarčíka ve spolupráci se Zitou Kostrovou. A to je tedy ta série Hapsok, o které už jsme mluvili. Popíšu je jenom v krátkosti. Jsou zde tedy tři přisvojení veřejného prostoru během happeningů a akcí se zaměřím na francouzský nový realismus. Filko a Mlynarčík vytvářeli tento název ze slov happening nebo happy, šťastný a society, společnost nebo socialismus. Ten první Hapsok byl už vytvořený a jednalo se o akci, která trvala po 7 dní mezi 1. až 8. květne v 1965. Seznam objektů ve městě je přidaný k pozvánce a zde jsou uvedená čísla mužů, žen, psů, domů, praček, divadel a tak dále. A to bylo považováno za už vytvořené dílo. A nebudu se dál pouštět do nějaké větší analýzy, nicméně v té perspektivě, kterou nám právě hnutí Hapsok představilo, se vlastně posouvají dál za rámec institucionálního umění. Oni právě ve svých uměleckých gestech se zapojují do tohoto rámce. A jsem velmi zaujatá právě těmi procesy těchto aktivit nebo akcí, které se zapojily do prostoru oficiálního umění, kdy získaly uměleckou hodnotu. A to je druhá věc, kterou bych ráda řekla. Abych zde aspoň prezentovala nějaké odpovědi a budu se věnovat případu Alexe Mlynarčíka. Jak jsme mohli vidět, ačkoliv se Alex Mlynarčík věnoval veřejnému prostoru, byla zde určitá neviditelná umělecká akce v rámci společnosti, v rámci oficiálního umění. Oni se také museli zaměřit na underground a dnes už je vnímáme jako každodenní součást uměleckých děl. První taková úroveň, na kterou se musíme podívat, je společenskost těch děl a umělců. Když se podíváme na fotografii Rusovce, což je tedy ta akce, kterou zorganizoval Lubomír Durček, máme zde určitou společnost lidí, kteří mají stejné zájmy a rozumí těm estetickým problémům, které se souvisí s životem a mohou tak odlišit od sebe každodenní život a tu uměleckou formu. Máme zde také to vytváření těch hodnot, tak jak to dělal Mlynarčík. On se spoléhal na své kamarády, nicméně díky tomu se mohla zapojit i větší skupina lidí. Když se tedy zaměříme na zaměření na širší společnost,
tak vlastně zde, když si pohrajeme s tou hranicí mezi tím, co je veřejné a to, co je soukromé, tam je ta hranice toho díla. Dochází zde také k aktualizaci dokumentů, které se dají jednoduše zachovat. Například, když se podíváme na letáky, které se věnují těm akcím, nebo například fotografie pořízené z těch různých akcí. Máme tady různá kritéria, podle kterých hodnotíme estetiku. V kontextu komunistické ideologie umělecká hodnota, kterou jsme dříve analyzovali, byla nyní ochuzena, protože se jednalo o institucionální zařazení. Když byla umělecká činnost kontrolována, tak se československá ekonomika a československé teritorium naproti tomu dalo příznivé podmínky undergroundovým umělcům. Stát věděl, že může pomocí umění komunikovat, především na poli obchodu. Vše se odehrávalo pod kontrolou ministerstva zahraničního obchodu a uměleckého centra. A export československého umění byl schovývavý k mnoha umělcům. A proto mnoho undergroundových umělců mohlo opustit zemi, aby se účastnilo vlastních výstav v zahraničí. Na domácí scéně došlo ke komercializaci umění a umělecké uznání bylo umožněno. Jinými slovy, umělecká hodnota byla vytvořena tím, že v díle se skrývala ekonomická síla a vše podporovali stakeholdři, jak na mezinárodní, tak domácí scéně. Nyní se podíváme na Alexe Mlynarčíka a podíváme se na to, jak jeho umělecká činnost byla uznána ve své monografii v roce 1994. Se Pierre Restrany zaměřil na to, na vztahy mezi Francií a Československem, kdy se setkal s tímto umělcem v roce 1964 v Paříži. I hned se Mlynarčík a Prestany stali přáteli a diskutovali inovace v Mlynarčíkově díle. Promotér realismu byl unešen touto práci a reflektoval to ve svém díle. Diskuze s Restanym a západním diskuzi s Renatem a ohromením západním světem a nápady neodadaismu a pop umění zafixoval Mlynarčík do svého díla a založil tak sérii Hapsok a svoji budoucí uměleckou dráhu. Zůstal na svém výletě do Paříže, zahájil spolupráci s francouzskými umělci. Byla z toho dlouhodobá spolupráce a to bylo reflektováno v hodnotě jeho díle. Byla to také způsob, jak vytvořit síť a dostat se do západního světa umění. Jeho samotný
vztah s Restánem mohl Mynarčík využít ve svém pařížském umění. Nepůjdu do detailu, protože nemáme dostatek času, ale dosáhl institucionálního uznání. Přijde mi důležité zmínit, že v jeho biografii zmiňuje, že po pádu železné opony se jeho umělecká činnost rozdělila na západ a na východ. Na východě organizoval jenom neoficiální události, tak jak jsem popsala dříve, kdežto na západě měl oficiální výstavy v galeriích a uměleckých centrech. Na závěr bych ráda dodala, že bychom se měli zaměřit na tuto fotografii. Je to Mynarčíková fotografie, kde je Restány, je to ten chlápek s knírem. Můžete ho vidět na třech obrázcích. Je v pozadí, právě tady, tady a tady. Takže tento kritik umění nebyl jenom zaměřený na Čechy ve Francii, ale také na jejich umění samotné. A byl to přítel mnoha umělců. Během jedné z jeho návštěv se účastnil svatby. Byla to právě pozůstalost jeho kritiky a jeho umělecká hodnota, která dovolila zkompletovat valorizaci neoficiálního umění. V této práci se mu podařilo obejít jedinečnou vizi umění a specifické formy. Je to jakási infiltrace ze strany Restrányho, kdy překročil určité teritorium v roce od roku 1974. Tato přednáška a celý můj výzkum je teprve v plenkách a chtěla bych vám ukázat více z mé činnosti, ale nyní to není možné. Přece jenom tu něco mám. Nyní zde mám umělecké hodnoty, které jsou vytvořeny v uměleckém procesu, které jsou považovány za jiné. Nyní se zaměřujeme na každodenní status umění a chtěla bych se zaměřit na kontext recepce především státem a na morfologii slovenského undergroundu. A co mi dodává entuziasmus dožil, je dialektický způsob, kteří za svůj přijali samotní umělci a jejich skrytost a viditelnost v životě i v umění, jak na západě, tak na východě. Děkuji vám za pozornost.